Město Zlín a bytové družstvo Podlesí, které spoluvlastní domy v rámci bytového družstva, se dlouhé roky nemohly shodnout na některých právech a povinnostech, a to například v otázce vyúčtování nákladů a výnosů při hospodaření s bytovými domy. Obě strany se však nakonec dohodly na společné spolupráci. Já jsem v minulém volebním období za sebe říkal, že protože ekonomika musí mluvit jasně a nevidím důvod si tady nějakým způsobem hrát na to, že má být něco jinak, ačkoliv víme, že problém vznikl hned na začátku, kdy bylo naslibováno z úst různých firem a dalších zprostředkovatelů pro budoucí nájemníky různé podmínky, za kterých oni do toho vstupovali a ani si pak nevšimli, že se podmínky měnily, případně že firmy se měnily. Takže tam byly trošku problémy v těch počátcích, které se promítaly právě do toho provozu bytového družstva Podlesí. Proto obě strany nyní uzavřou dohodu o narovnání a smlouvu o správě společné věci. Tyto dokumenty jsou založeny na několika principech. Mezi ty základní patří například to, že veškeré výnosy budou investovány zpět do bytových domů. Díky tomu se podařilo odstranit základní spor o výši podílu města na výnosech. Je však důležité zdůraznit, že dohoda neřeší spoluvlastnický podíl, který je zapsaný v katastru. Vím, že to je velmi citlivá otázka, protože něco těm lidem bylo slíbené, něco bylo napsané na papír a něco nakonec bylo vlastně uskutečněné. Takže toto v tuto chvíli zatím neřešíme a také neřešíme následnou podmínku převodu těch bytů do soukromého do jejich vlastnictví nebo do vlastnictví bytového družstva Podlesí. Město a družstvo se shodli také na tom, že se bude město na části nákladů podílet paušální částkou. Tím došlo k odstranění dalšího sporného bodu, a to na kterých nákladech a v jaké výši se má podílet. Zbývající náklady pak budou mezi město a družstvo rozděleny ve stejném poměru.